Takže čau lidi, dneska uděláme další video o dalším zvířeti. Ty dva křečky víte, že máme, ale třetí to je možná i hezčí. Možná. A hodnější, a jestli se vám bude líbit, tak mi dejte u mě lajku. Tak jdeme na to. Čau, čičo. Čičo náš. Večičeňo. Na. Čičo. To jsou jeho špeky. Tak to můžu ukončit. Dneska, jestli se vám to líbilo, dejte hodně lajku a čau.